Ahoj lidi, tady Loki. Dneska mě máma zase česala. Teda, ona tomu říká česání. Já tomu říkám spíš mučení. Nějak mám pocit, že to dělá poslední dobou až podezřele často. Ale jako dá se to přežít. Já si vždycky jen lehnu a říkám si, tak dělej mámo, makej. Jenom jsem teda čekal, že za takový výkon přijde i nějaká mňaminka. No a nepřišla. Místo toho jsme šli na procházku. Jako dobrý no, asi beru. No a venku jsme potkali kočku. A upřímně, já fakt nevím, co si o nich mám myslet. Oni na mě vždycky tak divně koukají, jako kdybych já byl ten největší problém. Každopádně doma už se to konečně zlepšilo. Dostal jsem domácí mangovou zmrzlinku a to už je servis, jak má být. No a máma si šla zase zaběhat na pás. Občas mám pocit, že je úplně šílená. Jako běhat a nikam se neposunout, to bych psychicky nedal. Já to radši jistil z pelíšku a kontroloval situaci. No a když máma docvičila, tak jsem samozřejmě nasadil svůj neodolatelný kukuč a podařilo se mi vyžebrat ještě jednu velkou chrupavku. A to vám řeknu, to je teprve mňamka. Zabavilo mě to asi na půl hodiny. No a pak už jenom jedna povinná pusinka bráchovi na dobrou noc a šlo se spinkat.